Goodbye everyone, welcome to my channel WAGTV. Dneska si zahráme Bravel Horror od Ice Cream. A dneska tady máme králička. A králička, dneska bude hrát s náma Newfound. Já jenom Newfound teda, aha, dobrý, jsem si vymyslel. Let's go and play, let's go. Nebo ještě to jedno. No to jedno, já nemám zamknu tady. A to je pulser. Jo, to je pulser. A doufám už tečí a to asi zbáhá se bebelku. No. Doufám, že zbáhá se bebelku. Aha. Já už jsem venře. Mohli jsme nějak spolupracovat, teda. Ne, aha, počkej. Ty se asi, jaká jsi barvně? Kdyby ti musel ukázat, jaký jsi barvně červená. To zatím, jak to si jde, jsme všichni proti všem. Ne, pravou stavě bylo takhle, že tam jsou modrý a červený. A teď ti to ukazuje modrý a červený. Ho. Tak to bylo rychlý. Super! No, tak to mě teda dostali rychle. No, tak asi si na řadě ty, no. Tak, tak tady to máš. Tak můžeš hrát. Tak zkus dát exit, no. Doufám, že nás to pak přihlásí, ale... Ne, pojď něco říct taky do mikrofonu. Ahoj, já jsem Newfy. Já tady budu dneska uvádět videohru od Brawl Stars. Odkaz týhle hře najdete v popisku videa pod videem. No dobrý, no, tak jo. On to dneska tady bude teda uvádět, jo? A co to o tebě? Ještě takhle kliknu. Jo. Jo, máš pistol. Já už nebudu. Je to jako Brawl Star. A jako Fortnite. Tak můžeme pak si zahrát i Brawl Star i Fortnite. Taky, že jo? Ale to má fotová chodilo. Aha. Se tak tohle můžeme hrát nějakou dobu, ale pak bych chtěl si zahrát takový jeden battle. Vidíme, necháme to být, nebudeme o tom mluvit. Tak ti to řeknu. Ale vypadá, že tam hraješ sama, anebo se umíš dobře schovávat. Ší. Jo, já mám vždycky štěstí. Tak pojď to dneska mám štěstí. Dneska tady s náma hraje Newfa, místo Kuby je tady Newfa a on to bude režírovat tady dneska. Bacha. Je tady Newfa. My jsme našli náhradníka za tebe. Ne, Kubo. Máme náhradníka za tebe. Newfa. Ne.
si umím co nejlepší, prostě. Jo, jeď, jeď, no jeď, tý, no. Tyhle, tyhle hry víš, no, myslíte. No, prostě já se pepíš. Tak hraješ hlavně ale to Fortnite. Ale to moc. Ty hraješ tam Fortnite, ty. Že tohle znáš. To je všecko na jednu. Roku, no, na jednu roku, na jednu bechu. Taky umí, tady to? Je! Je, jak mi máš králička. Já říkám, to jsou tři Jupa. Věci, které jsou podobné. A nebyl ho. Jupa. A on to tady režíruje. Moderuje teda. To moderuje. A nic má ale to je portál. Tě zabil těsně před portálem, jo. To si děláš. Tak zkus ještě hrát, no. Tak jdeš ještě další. Chceš si zahrát? Chceš to zkusit? Hrát, no. To má reklamu. Co je lepší? Tak, přeskoč to. Já umím poslouchovat. No. Křížek, jdem. Jako jenom to mám... Jdeme zpátky, jsem to klikla zrovna. Ano. Zase. Jo. A já to klikám. To... A nejde to. Ty máš ty busty velký palce. To si... Ty se na to říkaj. Joj, dobrý, tak jedem dál. Let's go and play. Yes, no. Vím se, že Jupovi to hladí, že já bych chtěl něco ještě říct. Hello, bye everyone, welcome to my channel WHATV. Odkaz na tuto hru najdete v popisku videa pod videem. Fani. Ale bojím se, neváhám se jí kouři. Říkala jsem, neváhám se jí kouři. To je to přímo do hlavy. To je lepší. Hele, náboje, vem. Dobře. Je odpad tam byl. Aha, co to bylo? Jo, tohle to se taky stává. Jo, lák jako by, lák, že jo. Jo, lák. Je tam jako poslá, ale ještě tam nedošlo. O, tak jako hrával jsem taky online lopku o Warcraft. Nebáhám se tu pistolkou. Kurva velký roubeky. Přišel jsi, ty jsi jít za kubíčkem. Ano? Já bych chtěl jít za kubíčkem asi. Za kubíčkem. Marenky, ňufy. Rabbit. Rabbit? Já se nebojím. To je rabbit? To je všemníka. Co jsi mu to donesl? Kde jsi to vzal? To je umělý. Ale těla kdeš. Umělý určitě. Ještě tady pojďme do té, že zabijeme králka. Ok,
já teď to zkusím já zase. Počkejte, já si taky zkusím. Já si počkám. Takže jde si králička, jdeme na to. Zase reklamu. Jo, jo, když to takhle budu. Dobro. Yes. Dobro. No. Hello, lidi. Dobro. Napište komentář. Počkej, jinak se něco říct, bude nějaký komentář. Napište komentář, že byste chtěli Přestaň se předvádět. Jinak ti tam dají hejty, dostaneš hejty. No ta napište třeba komentář o tom, že byste třeba nechtěli s tím, o tom, že bychom vyráběli nějakou jednu hru na robot. Vyráběli hru na robot? Jako, že tak vyrábíme hru, jako? A oni by tam mohli napsat komentář, takže a my bychom to mohli celý video vidět. Ty vole, dobře, jak nahraju. Tak to bylo Vlak rychlý. Vlak TV. Vlak TV, jo, pojď sem. Ty chceš vyrábět nějakou hru? No, hru. Že se dá vyrobit hru. Jakou hru? Víš, já si to naposledy udělal takto, aby si mohl vyrobit fotky. Ten Roblox myslíš? No, a to se dá vyrobit hru. A to je hodně těžký. A třeba to zvládnu. Ty to zvládneš, jo? Jo. Tak si pak můžeš zapnout tady počítač, tam můžeš zkoušet. Něco tam vyzkoušel, nebo to ještě vymazne. To nevím, to bude těžký trestný. Sem napíšeš to, ne, tohle ne. No. A to je jako, že napíšeš, co chceš ty. No. Ale angličtině to napíšeš. Angličtině, jo. Musíme si třeba zjít telefon angličtině. No. Všech 12. Let's go. No. Jo. Co? Jo, tady máš tady party. Co za všechno? Tady už jednou byla, ne? Co tam byla, jo? Co? Jo. Svatby, kolik? 11. To dvě jedničky.
Mami. No tak já vím mlko, půčku. Mami. Viděli to vlastně. Ale obal to. Ale obal to. Potřeba, já si to dám do kalendáře. To tam nemám, to by mi určitě připomnělo. Rodiče, zase jo, zejtom. Ale já jsem asi zabloudila prostě. Myslím, že já by to zejtem, to pak je smůla. Hej, důfane, ty štuješ a... Jo, škoda tam je navádí, se škoda. Jo, půjdu do mě. Ne, tady neprojdu. No, tak ty. Si na co chceš jít hrát teda? Vyhrála jo. To je sebe. To je jaký hombici. To jsou hombici. Co tam bylo? On si úplně myslel, že tam jsou mikrovičky, tady padají. Jo, asi a já se tam tancuju, všichni. A on opět tam byl zombie. Máš za mě, jo. On už není manke, on už je velký, ale... Počkej, takhle je velký nebo takhle? Takhle je velký už. Už opus nevyroste. No, už nevyroste. Jako tedy. Jako tedy? Tedy. Tedy, kedy? Na tedy. Medvídek. To se mohlo dostat k Vánocům jako maličkého. To on byl ještě menší, než je teď to malej. No, to byl menší, pojď. Jo, jestli jsi malý. Tady byl. Tady a teď už je tady. Jo, tady je to tady. Jo, jo, pač, my zabijeme tátu. Jo, zabijeme, zabijeme, budeš to? No. Čumí a mě tátu bude. Teď si zabij. Haló, je to jak rozhodně. Jako hra vypadá celkově pěkně, no. Já vidím, že ho zbytáme. Tam na se, no. Jo, jsou zlaté. Zajímavé, co tady máme všechno. Hala. Ne, ne, ne. Step. Prak máš.
teďka už bude konec, půjde si lehnout. Děkujeme ti, že jsi to dneska moderoval, že jsi nám uváděl vlastně, co hrajeme, o co tam jde, kde najdou odkaz. Děkujeme ti, Nico. A příště se tě pozveme opět, že jsi nám to moderoval, nebo zkusíme někoho jiného pozvat, zkusíme toho Čika. Mikinu. Mikina. Myslím, že Mikina to zvládne, jo? Asi. Tak jo, dejte like a odběr a dalšího videa. Tři, dva, jedna, teď.